Čus, tady Ben Kristova a zdravím CSa. No tak asi... Tanečníka, asi Chris Brown, to co předvádí poslední dobu, to je neuvěřitelný. Část jeho vystoupení na MTV Music Awards bylo podle mě rozhodně lepší, co se vůbec jako tanečně mohlo být, takže Chris Brown. Ale co se týče tance i zpěvu zároveň, tak je to třeba s Usher, ten je ještě o krok vyš, to je taky proto, že už tam bývá nějakou tak samozřejmě pokud jde o i legendy, které už jsou po smrti, tak Michael Jackson dokázal to, co nikdo měl neuvěřitelnou kontrolu bránice, že dokázal vlastně zpívat úplně krásné tóny i během tance. I když vlastně teďka se zapomněl na ještě jednoho člověka, který si myslím, že trumfne i Michaela Jacksona, což jako by teda to doufalo, že to říkám, ale když se podíváte na jeho vystoupení, kde on spousta vystoupení jel na playback, opravdu spousta, i když jako by se to neříká, nebo prostě si se to jako by nezdá. Tak to, tak když se podíváte na koncerty nebo vystoupení Beyoncé, tak zpívá pokaždý naživo, málo kdy se stane, že by zpívala na playback, myslím si, že to ani neděje, ale ani jsem to neviděl, a pokaždý tancuje neuvěřitelně a naplno a tancuje ještě víc než Chris Brown a Usher, takže to dokonce teďka to měním a myslím si, že Beyoncé je na světě vůbec nejlepší zpívající tanečník. Jo, byl jsem, díky bohu jsem byl aspoň na chvilku, protože máme byt ve Špindlu a každý rok tam slavíme Vánoce, takže jsem byl s rodinkou ve Špindlu na Vánoce a zajezdil jsem se zase s kámošem po dlouhé době, takže to bylo. Jo, no, můj nějaký magazín Best Of, budu dělat pár fotek akorát normálně to, já vím, že oni fotí nějaký akty nebo to, ale to si bych si životně nenechal. Takže akorát mu fotil jakoby nějaký fotky z kavárny a takhle v rámci časopisu Best Of a nějakého rozumu. Tak mě focení obecně baví z obou stran, takže pro mě to byl další zážitek. Mě si baví jako pozorovat, jaký má kdo k tomu přístup, jak je kdo kreativní, komu na čem záleží, protože každý fotograf je trochu jiný. Já jsem těch fotografů už poznal nějakou jako vrsku taky. Každý je vlastně trochu jiný a z každého se dá něco naučit. Určitě super profesionál, takový hodně laxní a uvolněný. Naposledy v sobotu. Kámoši jmenoval se Anti Valentine, byla to nějaká party v Sasazu, to jsme tam s kámošem a dostali jsme šagoně manažera, dal mi jen tak prostě lahé vodky a pak si to pamatuju. Wow. No a tak asi tam byl jeden takový moment, kdy že jsou různý nástupy na tu scénu a jeden byl takový, že se otevřeli takhle ty vrata, teďka na vás praštilo to světlo, viděli se tam ty porodce a takhle ty lidi a nevím kolik kamer. A přesně ten moment takýho toho, když to takhle jako bylo rozevře, tak byl jako hodně drsný. No a potom právě jsem tam byl o rok později pozvaný jako host, už vlastníma songama a takhle a právě se takhle odstartoval jako, že jo, jdeš na to a já jsem scházel po těch schodek a zase jsem vzpomněl ten moment. Asi ten moment, takový ten, kdy nastoupíte a víte jako, že teď už nejde vrátit zpátky a že už se nedá nic zastavit a takhle. Ten moment toho nástupu je plně nejcennější, to se nedá zapomenout. Úplnou, asi nevím, jestli to byla náhoda, ale tak jeden kamarád právě znal toho hlavního producenta z Glowstick. Osámu a seznámil mě s ním. No a vlastně od té doby jsme byli kámoši ještě předtím, než začala Superstar, to byla rozná výhoda. No a potom jsem ho oslavil vlastně, když to skončilo a přiletěl jsem za ním do Toronta a makali jsme na první dní. A já jsem za to sám včera. Vodka, Red Bull,